Na zář, že je Patragon, vítám vás u třetího dílu z Warcraftu za krále Arthase. Já vás opět vítám dalšího pokračování a my si nejprve dáme mezi hru Sylvana se loučí, takže takové kratoučké video. A potom se vrhneme na třetí kapitolu, neboli třetí misi. Doufám, že si to užijeme, bude to hra pěkně nervní. Občas nebudu mluvit, protože tohleto je strašně těžký a vy, co jste hráli třetí misi, tak moc dobře víte, že to není nic jednoduchýho a necháme se překvapit. Je možný, že to budeme hrát na části, že první část teprve bude a v druhé části vyhrajeme, pokud se poštěstí. Necháme se překvapit. Jinak díky všem za sledování minulých dílů a jsem stále moc rád, že se vám Warcraft líbí a jdeme na to. Tohle je to místo, sestry. Zde si odpočineme, velký králi. Proč právě tady? Musíme najít Keltu záda dříve než... Byl jsi podveden. Okamžitě se přidej ke mně. Poslouchej. Co se tu děje? Sylvanas! Padl si do léčky, Arthase. Je čas vyrovnat si účty. Zrádkyně, co jsi mi to provedla? Tohle je otrávený šíp, který jsem si připravila speciálně pro tebe. Ochrnutí, které prožíváš, je jen zlomkem utrpení, jaké jsi způsobil mně. Doraž mě tedy! Rychlá smrt. Jako ta, kterou si dopřál ty mně? Ne, budeš trpět stejně jako já. Ani utéct díky mému šípu nemůžeš. Vyřiď mého zdraví v pekle, ničemu. Zpátky, vizrůdy! Dnes nesmíš padnout, můj králi. Takový damage. Ještě to neskončilo, Arthase. Nikdy tě nepřestanu pronásledovat. Sylvanas, ty potvoro jedna. Účinky jejího šípu časem vyprchají. Všechny přípravy na tvou cestu do Northrendu byly ukončeny. Jsi věrný přítel, Keltuzáde. Nevím, jaká je má budoucnost, jestli se sem vůbec vrátím. Ale jediné, co chci, je, abys dohlédl na tuto zemi. Aby můj odkaz přetrval. Spolehni se, králi Arthase. Ten nakonec fakt ten Keltuzad je věrnej a nikdy mě vlastně jako nezradil a vždycky byl na naší straně a ještě bude dohlížet na naše království a je to asi jedinej, kterýmu bych to svěřil, takže si myslím, že o ně bude parádně postaráno. A my jdeme tedy na kapitolu třetí Temná paní. O dva dny později přemýšlí Sylvanas ve svém táboře v nově vzniklých zamořených územích o své nově nabité svobodě a budoucnosti v řadách nemrtvých. Sylvanas, moc dobře víte, že ji nemusím, jako hrdinka není jako žádná sláva, nevím, jak vy ji máte rádi, případně pokud dokážete na ní dát asi ty správné itemy, tak věřím tomu, že nebude úplně tak špatná, ale já nemám rád takovýhle postavy úplně. Jdeme na to, snad si to užijeme, omlouvám se případně za nějaký faily, omlouvám se případně za nějaký načítání, že to budeme restartovat. Pokusíme se to zvládnout, pojedu trošku zpomaleně, budu fakt se snažit to dát dokupy, budu se snažit prostě, co to jen půjde. Nejsem v tom úplně nějaký rychlík, úplně ty zkratky neznám, takže kdybych ty zkratky znal, tak věřím, že to bude o dost lepší, ale bohužel neznám je. Snad to zvládnem. Máš problémy, paní. A ty ne, sestro? Ještě před několika dny jsme byli otrokyně krále ličů. Pouze jsme zabíjeli jeho jménem a nyní jsme volné. Nerozumím, paní. Myslela jsem, že budeš ráda. Jaká pak radost v této kletbě? Pořád jsme nemrtví, sestro. Stále zůstáváme stvůrami.
Co jiného bychom byli, když ne otrokyně našeho utrpení? Zdravím tě, Lady Sylvanas. Mí bratři a já oceňujeme způsob, jak se ti podařilo svrhnout Arthase. Přicházím, abych ti nabídl místo v našem novém řádu. Varimatrasy, mým jediným zájmem bylo vidět Arthase umírat. Nemám čas na vaše malicherné politikaření nebo sváření se o moc. Pozor, má drahá. Nebylo by moudré vyvolat náš hněv. Jsme budoucností těchto zamořených krajů. Buď se k nám přidáš, nebo jsi ztracena. Žila jsem už dlouho jako otrok, pane Děsu. Nevzdám se své svobody tak, že se přidám k vám, bláznům. Staníš se. Naše odplata přijde brzy. No, nemusí být úplně tak brzy, nechte mě chvíli žít. Tá, jdeme na to. Borci, připravte nervy, připravte si čepice a šály. Tak, okamžitě jdeme. Volal jsi mě, když to musí být. Okamžitě makej. Běžky ještě úplně nemáme, doufám, že na tom teď trošku zamakáme. Poslouchám. Ty běž do přední linie, zní červenou základnu nemrtvých, žádný úkoly další evidentně nemáme, zatím jsou neobjeveny. Proč jsem byla střelána? Potřebuješ mě? Co musím udělat? Proč jsem byla střelána? Už takhle bokem. Počkáme si na další posily. Nech se jim křičet! Buďme připraveni. Varimatras zahájí útok už zakrátko. Bude těžké se mu ubránit jen s našimi sestrami smrtonožkami a s pomocí několika gůlů. No, to je právě ono. Tady ta ženská nemá vůbec nic a má tady ty smrtonožky blbý. I když blbý, pokud jste rychlí a zvládnete je využít, tak proč ne, že jo? Ale já pomalu už dědek jeden, tak nám by se hodily prostě kvalitnější jednotky. Nějaký drak by se mi sakra hodil, nebo něco takovýho. A je to tady. Nech se jim přijde, paní útočí na nás. Podcenil jsi mě, pane Jes. Teď za to zaplatíš. Přesečení poslouchat. Buď když dáš. Tak půjde paní odsaď pryč. Jsem tu. Je čas srovnat jim šupy. Tak, to bychom měli. Styčte více sigurazů. Vaše přání, pane. Sloužit, no. Bude vykonat. Já vím, sloužit. Buď zdrav. Tak si nám jedničku. Potřebuješ mě? Zdrav. Proč jsem byla přivolána? Nechť se jim křikem roztřese vše živé. Styčte více ziguratů. Ej, ty zikuraté. Mám jediné přání. Slumakej. Co musím udělat? Proč jsem byla přivolána? Volal jsi mě? Buď zdrav! Chce si dojít pro posily. Buď zdrav! Tady vím, že jsou posily, takže ty potřebujeme okamžitě dostat. Co musím udělat? Potřebuješ mě? Čarování dokončeno. Volal jsi mě? Na co to koukáš? Naše vojska jsou nápadní. Vždyť si ani nestály za námahu. To nestálo, no. Možná, paní, ale je jich tam mnohem víc. Kdybychom je získali na svou stranu, mohli by nám pomoci v boji proti Varimatrasovým vojskům. To je chytré, sestro. To je velmi chytré. Ovládnutím těchto prostoduchých bytostí můžeme naklonit přízeň osudu na naší stranu. Začneme s jejich vůdcem. Jakmile ho dostaneme, ovládnutí zbývajících bojovníků už bude hračka.
Tak pojď. Proměnit. Potřebuješ mě? Zdokonalení. Já proměnit. Poslouchám. Super. Máme obsadit vůdce ogrů Muktola. Tak jedeme, tohle dej do pryč, tohle mě úplně irituje, nevím proč. Ok, tak jdeme dál. Co tu koukáš? Potřebuješ mě? Vydej rozkaz. Tak dobrý. Je čas srovnat jim šupy. Jsme měli, tohle bychom měli, pokračujte, vezmeme další. Styčte více si kuratu. Poslouchám. OK. Dobrý. Styčte více si kuratu. Potřebuješ mě, půjčte mě. Zatracení jsou připraveni. Tam bude mi chcem udělat jeden. Potřebujeme další dřevo. Ano, pane. Tak uhni, ale prase. Skvělé. Tak, teď si myslím, že půjdou odsaď, takže půjdeme tamhle dopředu, 100%. Co musím udělat? Tak, makáme. Ukaž mi cíl. Jdeš dopředu. Tak, tamhle nahoru se musíme dostat, jo? Můj život za Nerzhul. Okay. Bude mi potěšení. Styčte více Ziguratu! Potřebuješ mě? Ano! Když to je tvé přání? Už jdu! Tebe si vezmu, tebe si taky vezmu. Tady zůstanete. Tak to někam dotáhneš! Ty pojď taky sem nahoru, protože se taky něco dokončeno. Vymyslet. Tak, a čarování dokončeno. Byl to Proč jsem byla přivážená? Pojďte. Ti prašní gnolé by mohli posílit naše jednotky. Vůdce jejich smečky se tu někde ukrývá. Tak, tyhle by měly být ještě dobrý. Tohle by mělo být docela v cajku. Určitě chceme žraní. Bude potřeba víc. A musíme hlavně hlídat mapu. Nech se jim křikem rozpřese vše živé! Nech se jim křikem rozpřese vše živé! Zlaťáři, tady nebejde hlavně Vydej rozkazy. Tak, co se vyjdeme potom? Proč jsem byla přivolána? Dorazily jednotky pánů děsu. Nechť má mužka neselže. Výzkum byl to Vydej rozkazy. Je čas srovnat jim šupiny. Nechť se jim skříkat rozpřeze všechny. Tohle mazec, ne? Těch útoků je tolik, že... Potřebuješ mě? Proč jsem byla přivolána? Jdeme. Musím poslouchat. Zpátky, smrtelníci. Nikdo nestoupí na naše území. Zdokonalý jim potřebuješ mě? Hej, no. Super. Veskvěrci prolomili naši obranu. Můžete fajtit? Buď zbrát. Musím poslouchat. Volal jsi mě? Proměnit. Buď proč jsem byla zvolána? Smrtní už nevrtivý. Padně toho před pryč. Jaká je vůle smrtí? Poslouchám. Výborně. Můj život za Nerzhul. Co další? Stryčte více Ziguratů. Mám jediné přání. Postav to Himmler. Tady nelze čarovat. Jsem tu. Tak to někam dotáhneš. Chceme hlavně healing. To je pro nás strašně důležité. Co se po stínu žádá? Kde má být problém? Pojď sem. Můj život za Nerzhul. Tak bude vykonán. Tak šup.
Pro koho to je? Jenom pro vůli? Jo, jo, to mě nezajímá. Podle mě zajímá. Třeba aby ty jednotky něco vydržely, aby byly trošku silnější. Volal jsi mě? Volal jsi mě? Musím udělat? Čarování dokončil. Tak, ty by si mohl být dobrý. Čarování dokonče. Stopu na lení. Pojď. Tak pojď. Tak na to se vykašli, potřebuji tohle, ale já potřebuji tohle okamžitě. 200 zlata. To si ze mě děláš srandu. Pojď sem, půjdeš se sbírat to zlato. Humus, ten by to měl zvládnout. Čarování dokonče. A vem tady ten zlaťák a dělej. Ukaž mi cíl. Symbol opevnění. Bezvěrci prolomili stupu naši obranu. Co se postíjí, Ružána? Tak, vyvolaj někoho. Za krále Lísku byl to... Jaká je vůle stínu? Tak, potřebovali bychom důl. Další, takže pojď sem. Ukaž mi cíl. Nepřítel se vrátil. Poslouchám. Je čas srovnat jen šupinu. Smrt za krále. Zatracení jsou připraveni. Běž tady někoho vzít do naší party. Strašně umíráme, Co se postíjí, Ružána? Paní odsaď pryč, paní odsaď pryč! Poslouchám. Jsem tu. Tak, likviduj. Jak jsme na tom? Podřídím se vaší vůli. Naše vojska jsou napadena. Ty pojď sem a půjdeš tady jílovat. Ty se vrátíš zpátky. Zatracení jsou připraveni. Jsem tu. Tak, potřeba bych healovat, jako dobrý. Potřebuješ mě? Tohle běž dobrý. Kde má být prolita má krev? Můj osud je spečetěn. Tak. Potřebujeme udělat tyhle ty princezny. Asi chvilku potrvá, asi myslím. Co se boští žádá? Asi nechám tady v záloze. Vypnou tady ty srágory, který tam nemáš dělat. A dělej. Okamžitě. Tak, vy jste vyhýlovaný, ty půjde sem. Podle mě teď půjdu ze spoda. Ukaž mi cíl. Hotovo. Smrt je už netrpělivá. Čarování dokonce. Ještě tady to zlikvidovat, máme vystaráno. Vydej rozkaz. Naše vojska jsou napadena. Čarování do toho. Vás si vezmu potom nahoru. Budeme proměňovat. Potřebuješ mě? Samo proč jsem byla přivolána? Tak, caj. Vy se tam ještě kouknout, co se tam děje. Je už můj život zanedbán. Útočí na naši základnu. Musíme posílit obranu. Jsi mě? Buď
Tohle jsem úplně nechtěl, ale co se dá dělat? Potřebuješ mě? Proč jsem byla zvolená? Ty vypadni odsaď pryč. Vypadni odsaď pryč, vypadni odsaď pryč, ti říkám. Poslouchám. Lepší než tvůj život za Nerzhul. Ty pojď sem, ty pokračuj, no teď jsme použili bohužel ty, který jsem nechtěl použít. Musím poslouchat. Tak by to mohlo sakra... Bude potřeba čarování dokončeno. Jsem tu. Co se posílí žádá? Temnota mě provázej. Dobrý, tohle vypadá fajn, tohle vypadá fajn. Tak šup, ale šup. Proč jsem byla, přivolána? Běž nahoru. Myslím, že to zvládne. Když se sem hýlnou, běž se sem hýlnou, běžte sem dopředu. Lepší žádný nemám, bohužel. A takže. Volal jsi mě? Ty jsem. Co musím, potřebuješ mě? Jsem. Proč jsem byl? Už tu. Potřebuji další. Budeš zdrát. Potřebuješ mě. Jsem byla přivolána. Potřebuješ mě. Nikdo neví, proč jsi byla přivolána. Bezvěrci prolomili naši obranu. Nech má muž a nesavří. Vydej rozkazy. Na hrádky nemám čas. No, kde ten díl? Ani... Ukaž mi cíl. Lepší než... Poslouchám. Tak, další. Ty byl to strašně rychlý. Volal jsi mě? Potřebuješ mě? Co musím dělat? Co to chceš? Naše vojska jsou napadena! Jsem okamžitě. Potřebuješ mě? Mě? Fajtit. Okamžitě fajtit. Paní útočí na nás. Ti slizcí ubožáci by nám mohli dobře posloužit. Najděte jejich šupinatého vůdce a zajměte ho. Naše vojska jsou napadena. Hýlovat, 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 hýlovat. Co se poští? Okamžitě fajtit. Sakráličku. Zemři! Umřel, ne? Ne, ho je tamhle odsedu, nádherná práce. Tohle to udělej, on trošku pomůže. Super, tak okamžitě sem. Okamžitě sem. Smrt je už netrpělivá. Nech se jim křikem rozstřeze. Tak. Vaše přání. Tady tak nelze čakovat. Pěšky máme všechny. Super. Naše vojska jsou napadena. Zdokonalení. Spadnete do té doby, než tam dojdete. Zatracení jsou připraveni. Oj, tady potřebuji ještě dva. Dobrý. Proč jsem byla? Nevím, jak to hrajete vy, klidně mi napište, jak jste to hrádli, jak jste to zvládli. A co jsem tady udělal jako největší chybu. Zatracení jsou připraveni. Bude potřeba víc zlata. Hej, hoď to tam a nemel. Jsem tu.
Jsou připraveni. Můj život za Nerzhul. Je možný, že se půjdou odsaď, tak je blbost, aby na vás chodili prostě hned a pořád. Čarování z každý strany. Vesmírci prolomili naši obranu. Chopme se příležitost. Lepší než ní. Jaká je vůle si? Vydej rozkazu. Jsem tu. Zdokonalej. Chodím se pryč. Volal jsi mě? Proč jsem byla musována? Potřebuješ mě? Tyhle ty zapte. Čaroděj je blbý. Potřebuješ mě? Běžte dopředu. Dobrý, super. Další obrana. Úspěšná. Na co to koukáš? Slouží. Vy se na tohle vykašlete laskavě. Kde mám tebe? Pojď. Trošku se nažerte. Co musím udělat? Proč jsem byla přivolána? Zase ale používali ty kouzla, to mě prostě irituje. Nech se jim křikem rozpřeze všechny strát! Tak, Manu. Zkusíme vás, jestli to k něčemu bude. Mám jediné přání. Sloužit. Volal jsi mě? Co musím? Proč jsem byla přivolána? Volal jsi mě? Nech se jim křikem rozpřeze všechny! Když to musím? Volal jsi mě? Co musím? Potřebuješ mě? Tak ty se vrát. Zbytek snad zvládne. Na co to koukáš? Tohle použij. Tebe ještě tady mož tak healnu trošku, to není problém. Potřebujeme hlavně další jednotky, je to málo. Buď zdrav! Nech se jim křikem! Volal jsi mě? Proč jsem byla přivolána? Naše vojska jsou napadena! Volal jsi mě? Tak jo. Náš zlatý důl je téměř prázdný. Poslouchám. Tak, ty pojď sem nahoru, protože stejně tam toho jako úplně moc neuděláš. Proč jsem byla přivolána? Tak, a vás. Dorazili jednotky pánu Jesu. Předu. Potřebuješ mě? Proč jsem byla přivolána? Ano. A pojď. Na co to koukáš? Chcem trošku proměnit ještě. Ale vypadá to ale dobře. Bude potřeba výslat. Naše vojska jsou napadená. Skupem. Nikdo nesmí přežít! Dobrý, nestíhám. Vydej rozkazy. Nestíhám, je to prostě moc na mě. Na co to koukáš? Já tě rozkukovat? Tak to někam to tak! Proč jsem byla zvolená? Lepší ne. Cíle, kde mám zase ty dědy?
Oni mě sejmuli, jo. Pojď sem. Kde má být prolit? Si dáme další. Proč jsem byla přivolána? Kurník, já jsem takový expert. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Poprosím jedničku sem. Já vůdcem Uktol. Mi zabijí slabé smrtelníky. To si nemyslím. Cítíš se lépe, Maktole? Já teď sloužit krásný duch. Muktolovi bojovníci také sloužit. To ráda slyším. Můžeme vyrazit. Super. Tak to někam to táhneš. Tady pojďte něco zlikvidovat. Ukaž mi cíl. Pojďte taky zlikvidovat. Nechť má mužka, nesamže. Stavíme nějaký překvápko. Samozřejmě. Tak, svitek, výborně, tady to nejde. Čarování to dokončeno. Pojďte sem dolů. Jsem tu. A jdeme dolů. Na hrátky nemám čas. Bude potřeba vzít zlata, no, jako kde ho mám vzít? Tady máme 7000, jako za to tady ani dům nepostavím. No, já si to uložím. Sem. Nepřítel se vrátil. To není možný. Nešeruješ mě. Štukneš, to se nedá nic dělat. Buď zdrav. Nešeruješ mě. No jasně, kdyby si nepoužívala ty blbiny. Když to musím být. Pocítím mou bolest. Naše vojska jsou napadena. Poslouchuj. Andra. Volal jsi mě. Nech se jim dobyšte. Prout a postav se mi, pane Děslu. Bojíš se? Vojska jsou napadena. Tak jo. Můj život za Nerzou. Počkej, máme to uloženo, Paťas. Já zkusím tam zautočit dolů, uvidíme. Zdokonalení je hotovo. Jsem tu. Ukaž mi cíl. Nevím, jestli to k něčemu bude, ale zkusím. Vydej rozkazy. Nechce jim říct, že prostě se vše živé! Tady zůstáň, jdeme. Potřebuješ mě? Poslouchal. Pojď. Pojď. Kde má být prolita má krev? Tady máme všechno, taky pojď. Proč jsem byla přivolána? Lesní trolové, nenávidím je víc než ty proklaté pány děsu. Zapte je všechny. Může si to zkusit, primitive. Jsem byla stokuná. Volal jsi mě, potřebuješ mě, co musím. No, no, já nejsem připraven. Proč se střílíte? Docela zajímavá, krásně. Proč jsem byla zvolána? Tak střílej, ale jíluj. Poslouchám. Stop you. Ukaž mi cíl. Volal jsi mě? Jsem tu.
soucitu se nedočkají. Potřebuješ mě! Dělej, dělej, střílej. Ničí. Na co to koukáš? Vydej rozkaz. Ukaž mi cíl. Likvidovat, stáhnout do zádu, stáhnout. Vydej rozkazy. Naše vojska jsou napadena! Likviduj. Já si nemyslím, že to... A kdyby byste šli, by mě zajímalo. Proměnit. Super. Na co to koukáš? Likvidovat. Bezvěrci prolomili naši obranu. Nechť se jim přikávat. To věřím, ale my jsme to tady zvládli, to vypadá. Já tě rozpustovat. Stáhnout. Už tu. Bezvěrci prolomili naši obranu. Stáhnout, zabít. Naše vojska jsou napadena. Bude potřeba víc zlata. Nevím, jestli to byl úplně jako povedený útok, ale vypadá to, že teoreticky jo. Ale já jsem ztratil to obrané. Tak to úplně nechceme. Dobře. Ale dejme tomu, víme, že se doma ubráním. Zdokonalej útok, jo. Bude potřeba víc zlata. Dělej 230, bude potřeba víc zlata. Bude potřeba víc zlata. Kliky, bude potřeba víc zlata. Na co to koukáš? Vyjdeme. Co musím udělat? Vyjdeme. Vydej rozkazy. Jdeme, ale vy ještě počkejte. Co musím udělat? Tak, vypadá to, že tohle by mohlo být fajn. Podřídím se vaší vůli. Pojďte taky. Cože? Pojďte taky. Buď zdrav! Jdeme. Tak to někam dotáhneš! Předu. Na co to koukáš? Naše vojska jsou napadena! Ukaž mi cíl. Jdeme. Vy už jste na cestě? Jo, super. Proč jsem byla přivolána? Likviduj. Potřebuješ mě? Tohle kde jste? Jeden. Tak to někam dotáhneš. Volá jsi mě? Proměnit. Proměnit. No, tak to vyplácá, ten byl těžký. Jde mi zase vysvětlit, proč to máme zničený. Vaše přání, pane. Naše vojska jsou napadena! Když to je tvé přání, jsem tu. Kruj. Tak to někam dotáhneš. Potřebuješ mě. Naše vojska jsou napadena! To zlikvidujte, dělejte. Útočí na naši základnu. Musíme posílit obranu. Co musím dělat? Naše vojska jsou napadena. Když... Vesměrci prolomili naši obranu. Zemři! Tak
kam to táhneš? Dělej, zlikvidovat. Zničit. Máme to zrychleně. Koukám, že tě zpátky, koukám, že tady jste to úplně nezvládli. Bezvěrci prolomili naše obrovská, jsou napadena! Lesní trolové, nenávidím je víc než ty proklaté pány děsu. Zapte je všechny! Může si to svozit. Jsi úplně vzádu celou dobu. Mám jediné přání, sloužit. Naše vojska jsou napadena! Musím posmrt! Lepší ne. Jsem tu. Likviduj. Naše vojska jsou napadena! Co je tady? Vládli jste to? A ty pojď pokračovat. Můj osud je spečetěn. Nažerte se. Ty tady zůstaň, když se pojete vrátit zpátky domů. Tady to potřebuji nějak zažehnat. Mám jediné přání. Slouží. Co vy tady? Ještě máte. 4000, OK. Kde má být prolitá se vaší vůli? Pojď sem na tu druhou stranu. Tady to budete bránit. Můj život za Nerzhul. Pojď. Dobrý, takže to jsme zvládli. Zapotil jsem se u toho jako dobytek před sňatkem, ale vypadá to slibně. Teď bych to mohl uložit. Myslím si, že tohle je docela líp. Bych to asi nezahrál. Možná, kdybych čekal líp a využíval líp ty smrtonožky, no bohužel. Pocítím se vaší vůli. Volal jsi mě? Kde má prolitá krev? Vydej rozkaz. Pojď sem. Tohle teď využívat. Nemůžu, bohužel. Ano, pane. Mám jediné přání. Slouží. Můj život je, že my nemáme vůbec. Víte co? Prachy, ty krás. Tohle je vše, co máš, Sylvanas. Očekával jsem trochu víc. Paní útočí na nás! Potřebuješ mě? Ale dělej. Kažnici. Čarování dokončeno. Čas srovnat jim šupy. Chopil jsem pryč. Čarování dokončeno. Jo, teď to vypadá dobře. Čarování dokončeno. Nádherná práce. Mám jediné přání. Opravit. Sloužit. Vy tady čekáte, vy fungujete. Čarování dokončeno. Jo, výborně. Čarování dokončeno. Kde má být prolitá krev? Tady nelze čarovat. Buď zdrav! Vaše přání, pane. Podřídím se vaší vůli. Tak, hodil by se ještě další. Tak, bude vykonáno. Zdokonalení. Jo, vaše přání. Okej, takhle by to šlo. Stokonalý. Vy se nažerte. Buk to ne, pojď, nebo jak se jmenuješ. Poslouchám. Pojď taky dopředu. Potřebuješ mě? Tohle kdyby šlo vypnout, ty vole, byl bych nejšťastnější chlap na světě. Pojď. Můj život za Nerzhul. Pojď fungovat. Potřebujeme další zlato, ale to mám nahrabat. Čarování dokončeno. Čarování dokončeno, to je super, ale je to čarování dokončeno. Tady nelze čarovat. Bude mi potěšení. Lepší než. Kolik tady je? Ještě 2000 a tady je úplný prdlajs. OK. Vaše přání, pane. Tak byš taky fungovat. No i když tebe tady nechám radši, Stokonalení, jo. Stokonalení, jo. Máme jenom jednu. Dříví. Budeme potřebovat aspoň jednoho.
Vydej rozkazy. A tady nahoře vlastně nic a zdokonalení je hotovo. Tak to jsme si sebrali, tady jsme si to vlastně zabrali. Možná tady něco bude, ale něco jako nic. Tak to někdo dotáhneš. Je čas srovnat jim všechny. Čarování dokončeno. Ne, díky. Zmlátit. Na co to koukat? Už to. Poslouchám. Pryč. Tak jo. Stáhnu. Ale ty vypadni úplně pryč. Jsem tu. Souci tu se nedočkají. Naše vojska jsou napadená. Tak to někam dotáhneš. Náš zlatý důl je téměř prázdný. To mám radost. Zpátky. Zpátky. Odhýlovat. Muktuna potřebujeme mít ready. Fakt by mě zajímalo, jako ty těch dolů je tak strašně málo. Že úplně nevím, jak to někdo zvládnul. Vydej rozkazy. Lepší než nic. Já bych ještě počkal jednou, až přijde Kápo a pak asi vyběhneme. Udělám ještě pár tady těch žen a jdeme na to. Ono to asi tak vyjde, že to bude zase na části. Na co to koukáš? Dobrý. Poslouchám. Dobrý. Zdečte více si uradí. Proč jsem byla přemělá? Jsi mě? Samozřejmě. Vyšlo. Temnota mě prošla dozadu. Jaká je vůle s tím? Tak to někam dotáhneš. Běžte dopředu. Možná budeme muset ještě někoho proměnit, ale těžko říct. Volal jsi mě? Tebe si nechám. Potřebuješ mě? Znovu nelím. Než se jim říkám, roztřese vše živé. Tebe si taky vezmu. Buď zdrav. Potřebuješ mě? Volal jsi mě? Pojď. Nevím, jak ty dlouho vydržíš. Přelezme kontrolu na určitého čaruje nelze. Jo. Dobrý, pohodě. Naše vojska jsou napadena. Co musím udělat? Volal jsi mě? Proč co se byla zvolená? Zlatý důl se zřídil. No, jsme v prdeli. Tak, dobrý, jdeme dál. Možná jako lepší moc dlouho než zbytečně vyčkávám, to je jako taky těžko říct. Slouží k smrti. Jsem tu. Jdeme. Tyhle lupiče mi dobře sloužily, najdu jejich vůdce a podrobím si ho. Naše vojska jsou napadena. Na co to koukáš? Tak, potřebujeme proměnit, jo. Tím pádem pojďte sem. Už tu! Kde mám zase ty krasotinky, pojď. Potřebuješ mě? Naše vojska jsou napadena! Zakrále ličů. Proměníme. Vydej rozkazy. Proč jsem byla přivolána, když to je tvé přání? Proměnit. Super. Tady? Lepší než nic. Tak. Samo když to zabít.
Smrt je už netrpělivá. To tady dopředu. Běžte taky dopředu. Běžte dopředu. Tak, tady bychom potřebovali projít sem, aby jsme získali co nejvíc. S tím pádem to zkusíme. Doufám, že to klapne. Asi ne, tak si to můžeme jít hodit. Klidně se vzdej, Tlučhuba. Budeš mým otrokem, ať chceš nebo ne. Yes, yes. Nikdy. Paráda. Lady Sylvanas je naší vládkyní. Bojujme za ní, bratři. Mý vlastní vrahové. Fascinující. Tak. Ukládáme. Lepší než ně. A tady je důl? Nice. Tedy? Nebudem to odkládat. Dokonale. Pojďte. Mám jediné přání. Sloužit. A naše vojska jsou napadena. Oknu na to. Začni sám. Modlit. Jsem tu. Sloužit. Jaká je vůle? Co se postí žádná? Poslouchám. Tak, proměnit. Samozřejmě. Chce se předmět. Ukvědovat. Nikdo nečiš. Nažer se. Lepší. Nádhera. Lepší ne. Potřebujete moji pomoc? To je zase tohleto. Vydej rozkazu. Vy to snad zvládnete? Stojím tu, jak to nejde. Tož napadena. Kde jste? Tak jdem na to. Potřebujete moji pomoc? Dobrý, pryč. Poslouchám. Pryč. Co je tohleto zřídlo, Manny? To vůbec mě nezajímá. Co se postínu žádá? Lepší než... Běžte sem. Běžte sem. Okamžitě... Dodělej tenhleten. Stojím tu, jak solné slov. Tož, co mám podělat? Co máš podělat, kámo? Ty nemáš nic podělat. Jedu! Koknu na to! To bude kol! To je dobrý. Jedu! Koknu na to! Tak, vy pojďte sem, kde mám tebe? Poslouchám. Vydej rozkazy. Proč ty seš tady jako zaseknutá? Ty nemáš být zaseknutá. Pojď sem okamžitě. Za jak dlouho? 9000, takže máme toho fakt jako raketu. To by znamenalo, že tady potom uděláte věžky. Potřebujete moji pomoc? A pak už to je přímo do něj, jo? Dobrý. Podřídit se vaší vůli. A já to nemám vylepšený vlastně, já jsem chtěl udělat tohle průzkumníka, škoda. Pojď ale, hýbej v bazán. Na hrátky nemám čas. Hotovo. Je čas srovnat jim šupiny. Dobrý, hele, už jsou tady. Na hrátky nemám čas. Stojím tu, jak solné zlo. Proč jsem byla přivolána? Dobrý. Hele, vypadá dobře. Dokonale! Čarování dokončeno. Co se postínu žádá? Tak, tady nic není. Možná zkusíme dojít sem. Já si to zase uložím. Poslouchám. Jdeme. Vydej rozkazy. Jdeme. Sloužím si. A jdeme. Co se postínu žádá? Tak, hotovo. Můj život za Nerzhul. Podřídím se vaší vůli. Dělej radši ještě jeden. Můj osud je spečetěn. Ano, pane. Co mi dělám? Buď zdrav! Pojď. Kde co se hejbe? Chopme se příležitosti. Pojď se tam co podívat. Co mám podělat?
Ukaž mi cíl. Tak, zkusíme to tam zlikvidovat. Jsi mě? Když vedejší. Vydej rozkazy. Jste tam zaseklí. Sakrále kam to tam? Jste tam zaseklí. No, čekáš. Stojím tu, jak solné slop. Zlikvidovat co nejrychleji, ať máme pokoj. Zlikvidovat, aby zničit tu věžku. Dobitoj, co mám podělat? Naše vojska jsou napadena. Čarování dokončeno. Můžete fajtit. Naše vojska jsou napadena. Likvidovat. Výborně. Impory, nikam to likvidovat. Nikdo nesmí přežít. Tak tohle mě tady nepřekáží v cestě. Moktana chce, aby přežil, takže pojď dozadu. Co se vy pokračujete? Likvidovat. Super, dědek je tuhej. Ta Moktan nezemřel, škoda. A my to vyhrajeme. Konečně můžu mluvit. A co já s tím? Jdu na ně. Poslouchám. Dělej. Vydej rozkaz. Zabít. Zastřelit. Povraždit. Proč jsem byla přilovená? No, my to vyhráme. Jsou napadena! Mě? Bojuj, ale bojuj. Moktan je sice tuhej, ale tohle to zvládneme. Yes! Co to bude teď? Nějaké poslední přání, démone? Nezabíjej mě, Sylvanas. Prosím tě. Mohu ti být nápomocný, slibuji. Přesně jako démon. Prodal bys své bratry, jen aby se zachránil vlastní kůži. Poslouchám. Vím, jaké mají mý bratři plány. Vím, kde jsou jejich základny. Dovol mi, abych ti sloužil a já ti je pomohu porazit. Dobře, Marimatrasi. Můžeš mi prokázat svoji oddanost, ale dej si pozor, bedlivě tě sleduj. Yes. Tak, to bysme měli. Tady máte jednotky, hrdinové, suroviny. A nás čeká kapitola čtvrtá. Northrendu. Návrat. No. My máme za sebou teda třetí misi, opět strašně těžká, kolikrát jsem ani nemohl mluvit, za což se strašně moc omlouvám, ale to prostě nejde, máte ze všech stran útoky, plus ještě obsazovat ty jednotky a já bez těch zkratek a bez toho je to strašně složitý, čumím na to, jak Meloun, když je v akci a jsem strašně rád, že jsme to zvládli a že už se vrhneme do čtvrtý mise a doufám, že ta mise bude trošku lepší, trošku jednodušší, ať si trošku dáchneme a v pátý to zase bouchneme do stolu a pojedeme. Pokud jste dokoukali, jak jsem, tak vám ještě jednou moc krát děkuju za sledování. Snad se vám díl líbil, pokud ano, budu moc rád, když tam hodíte ten palec a pokud ještě nemáte odběr, budu strašně moc rád, když ten odběr tam dáte. A to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Mějte se hezky a zase někdy příště. Ahoj.